Kizížín Čechy a na řadě je Jukebox. Já zvedám telefon a tam se, halo, rádio Kizížín Čechy, tady DJ Days. Kdo se k nám volal? Tady je Pirát Silnic. Nazdar! Budějovic. Pecka. Já bych si chtěl nechat zahrát. Proč Pirát? Proč Pirát? No tak, jednak to tady brázdím, že jo, ty silnice, okolí Budějic a kontroluju tady ty řidiče, který jezdí jako prasota. A i ty, co si myslí, že nejezdí, tak jezdí, takže... Jsme tady ještě neměli v našem vysílání. Tak jsem rád, že jsem první. Paráda, pecka. Pro koho budeme hrát? Budeme hrát pro všechny řidiče, samozřejmě. Pecka. Jo, jednak pro ty v plechovkách, tak ty na mašinách. Jasně. Pro ty hlavně. Aha. A taky pro ty, kterým to řízení ještě moc nejde, určitě. I když už jezdí hodně dlouhou dobu. Já ti musím říct, já jsem jednou byl po Budějcích a taky neustále jsou ty přechody, tak tam si lidi prostě chodili jak chtěli. To je hrozný, jo. To by si jim asi dal, viď? Ty jsi ten Pirát, viď? Ty by si tam převálcoval. Jo, já bych z nich udělal palačinky. Pecka, perfektní. Tak jo, a taky pro tebe, že jo, bych to chtěl zahrát. A Pustý, super. já si myslím, že pro všechny lidi, kteří takhle řídí a baví je to, no, ale... Každopádně. Tak jo, díky moc a... Děkuju. Já tam poslouchám tu nejlepší pecku z všech dob a ještě bude reklama, a musíš chvilku počkat, jo? Jo, tak už se někdo zavolej, čau. Čau. Nazdar. Budeme ještě hrát pro jednu úžasnou Kočanu, koukám na Facebook. Zahraj prosím tě nějakou pecku pro Verču Soukupovou, která je tak krásná, že udělala maturitu. Super, zdravíme. Budeme hrát ještě pro Verdu tu Matějku, která je sama a už se na ní těší to jí zlato, až přijede večer domů a udělají pěknou večeři. Zdravíme, tak ladíme, pojďme naplno, jedeme, let's go! Kizížín Čechy.